natočit ten mistrák tady. No jo, je to váš mistrák? Je? Dneska natočím i malí děti teda. Je to závod rodičů, ne vás. Nikdo vám neukáže ani stopu. Všichni jezdíte v blátě a tady máš trávu a tam nejedeš. Je to tak? Určitě. No vidíš, velký závodník ti to potvrdil. Tati, tady máš papírek, táta bude na tebe řvát, počkej, ještě to nepůjde a paní se směje už. Čau. Ty vole, tady nějaká hvězda, ty vole. Jo, tady se jezdí republika. Jo, to tak. Jak řekneš, že se tady jezdí republika, jak je to dobrý. Ne, tady máš stánek ještě. Jo, tady jsou krásný děvčata, úsměv. Já si to musím vylepšit, chlapci. Já byl v Německu a tam nebyla žádná pěkná. Ty vole, to byla samá Gertruda, ty vole, taková ošklivá. Ani se mě netočil. No, mladá paní ještě odpočívá, rozjímá. No jo, blondýnek je vždycky málo na závodě, tamhle taky. A oni mě zdraví, ale jsem šlap tady do hovna, do asfaltovýho. Jsou nejlepší. A teď jsou nějaký malí. Nejsou malí, to jsou pořádný motorky. Nazdar. No natáčí mě, když tady mi vysypíte. Kde? Jo, jsi si mě pozval, tak ti musím natočit. Ty musím, ano. Jo. Nazdar, kluci. Vy se smějete, on vás umr přijde. Lando, zastrčka, no ty budeš na YouTube, ty. Já jdu veterány bojky. Jo, ještě, že jsi to řekl. Dobrý. Dobrý. Ale, tady se přezouvá kolo. Jdem to natočit. 2 minuty. 2 minuty. Jo, to ještě si musím uvařit tam to. Příprava na závod. To jsem zjistil, že mám rychlý. Příprava na závod měla být včera. Zahřívání strojů. Máš tady svatíka? Nemám, svatík tady není. Čau. Já myslím, že jsi na nějaký sahaře nebo co, nebo... Jsem se vrátil. Aha. Maroko, když jste Hínko. Filmuj, teď to zapni. Jo, tak jen to vypadá ze Sahary, když spadnete do písku, jo? No, to nebylo moc. Tebe tam taky dáme, princezno, neboj se. Tady nám pojede děvče. Ale si, holky se skovávají, holky se skovávají. Taky s Bárou, já taky No jasný, že to tam dáme. Jasně. Nazdar, Sigu! Vojta nám jede.
děti. Pěkně ho to zahodilo, padnul do měkkýho, nic se nestalo. Takže kategorie veterán, tréninky. Teď byly odstartovány děti, 50 let, dále padnu. Tak ten nás spadnu. Nikdo mu neběží na pomoc. Nikdo. Chudák tam jeduje.
ženská, tahle dva. Za pár okamžiků bude postartováno MX2, kde nám jede Vojta, číslo 20.
rozhodnutí.
Roman Ajeru.
je MX-1, hobby.
Já jsem to tam obrátil někde. Spadnu. Tačka běží. Prvé jede. Druhé. Čtvrté. Tady máme prvního. Roman Majerů, třetí. Teď tam to bylo ztrátou rychlosti. Startováno 50, 65. Jezdí krátký okruh, děkuji.
kousla pumpa, vole. Krásný to bylo.